Hlavka. Posledné sekundy tohto stretnutia. Česko víťazí nad Norskom 6-3. A ako Jirka Tlustý povedal, Česi majú po dvoch zápasoch dve výhry na konte a získali. Víme, že extrémne zaujímavý zápas, pretože ani Nóri, ako som spomínal, dnes nemajú čo stratiť. A keď sa pozrieme na históriu tých vzájomných zápasov z posledných turnajov, posledných dvoch, tak Roman Červenka, štvrtýkrát za sebou kapitán na majstrovstvách sveta a celkovo 25. presný zásah, ale teraz pozor na Nórov, ktorí dávajú gól. Podívejme sa na to, jednoduše sa dostali Nórové do pásma, překříží nádherná zpětná přihrávka, tady to prostřel. Český hokej a je skvělé, že na tribunách tak toto celé prežíva, včera sme ho videli a ako vyhlasoval najlepšieho hráča. Tak Červenka. Už Kaše si to chystá na os. Červenka tento puk nezachytil. Predĺžuje si to striedanie Kundrátek. Opäť Česi zatlačili Nórov. Červenka! Je to gól! Česko vedie 1-0. A parádní gól. Hráč, ktorý dneska odehraje dve ústy zápas. Máme si na režii, jak nám to pustí, ale výborné střídání, už druhý střídání v řadě. A tady Roman krásne si to vytáhnul, otočil sa s tým na forehand a střílí na vzdálenější tyč, protože vidíme, brankář jak je nízko, on si to přečte. A podívejte se, kolik tam má prostoru. Roman Červenka tohle umí a proto je takovým hráčem, jakým je. A zaslouženě kapitánem českého národního týmu. A teraz pozor na takéto zaváhanie Kašeho a Nórom sa vrátí. Chytne vyřešené, tady to vidíme, jak Špaček veze ten kotouč. Táhne to k jednomu hráči, který stojí na mantinu bez rychlosti. A snaží se to vracet. A je strašně těžká situace. Tady Norové to parádně vyřešili. I se štěstí to doklouzalo za brankou čáru. No a Nóri vyhrali v hadzovaně. Je tam teraz ten elitný útok. Mats Cukarello v těžké pozici, ale zvládol to. Solbergovi se otvoril priestor a Nóri dávají gól a 3-1. Se viděli, že jdou do útoku. Tady se na to podíváme. Prohrané v hadzovaní. Tady propadne jeden hráč. A tady Beránek. Letěl zbytečně, letěl do útoku, chtěl podpořit. Česi buď potřebují gól, alebo aspoň přestávku. Sedlák, Sedláková dobrá přihrávka na Červenku, je to gól na 2-3. Sedlák parádně našel Romana Červenku a ten má neskutečnou střelu a tady to znova potvrdí. Špačka aj od Kudasa, no to bylo hraničné, co se týká toho norského striedania, ale hráme ďalej, Beránek, Beránková střela, gól, je vyrovnané, 3-3. Pri tom treťom norskom gole teraz zobral puk, vydal sa dopredu, vystrelil potom aj k odrazenému puku. Kaše. Znovu Ruta, Červenka. Červenka to tam režíruje, pekná prihrávka, ešte možnosť na dorážku. Stále to nie je gol, ani po tejto strele Hájka. To bola nádherná akcia od Romana. Obrovskou šanci, tohle to bolo výborne sehrané, ale zase Roman Červenka, ty skúsenosti, jak si počká. Podívá se očima nahoru, že bude přihrávat kotouč na obránce. To úplně dobré, tvrdý hit na mantinel, ale hráme ďalej. Teraz tam zavádza hokejka, ale Kemp výborné. Krejčík má pozíciu. Haukela stále nevedie, puka ten je za jeho keptom. Česi to tam pretlačili a dávajú čtvrtý gól. Konečně jsme dostali střelu na branku a potřebovali jsme trošičku štěstí. A tenhle ten kotouč, sláně se, jsem zvědavý, jak tam doplul do té branky. Skáry hráčů, tak jsem na to hodně zvědavý, ale výborná práce. Tady David Kant to vybojuje, tady přijde střela. Stránský. Práca, kosa, stůl, puk a otváral se přesto Stránskému, ještě tu Palát stihol. Palát nedostal úplně ideálnu podporu od Hájka, ale ten to napálil. Nebudou nervy až do konce utkání, ale tady Ondřej Palát to udělal parádně. Daj si den volna a v pondělí půjdou na Švýcary. Výborné teraz Kemp a může rozhodnout tento zápas definitivně. Palá, je hotovo. A je to 6-3, takže a nakonec je to výsledek odpovídající tomu, že jsme byli favorizovaní. Ale důležitý strašně, že i přesto, že to byla trnitá cesta, je hrozně důležitý pro psychiku všech hráčů, tady to udělal dobře, tam výborně. A Ondřej Palát tady krásně.